Ahoj, vítám vás u dalšího videa. Dnes se podíváme na chystanou deskovou hru Heroes of Might and Magic 3 The Board Game, která vychází v originále od Archon Studios. Před sebou mám právě anglickou kopii s tím, že česká verze bude vycházet v létě tohoto roku a už nyní si ji exkluzivně můžete předobědnat u nás na XZone. Desková hra je určena pro hráče věku 14 let a starší, s tím, že je pro 1 až 3 hráče a herní doba se pohybuje okolo 2 hodin. Jako první na nás vykouknou pravidla, s tím, že mají 39 stránek, jejich česká varianta taktéž obsahuje 39 stránek, s tím, že jsou značně ilustrovaná, najdeme zde i jednotlivé příklady z herních tahů, nechybí ani popis s herní AI, taky tady máme možnost změnu obtížnosti a na konci právě máme ještě zmíněný index, což je úplně super, když budete něco vyhledávat, tak se podíváte sem a hned budete vidět, kam kouknout. A na konci máme ještě přehledovou lama kartu pro hráče. Jako další tu máme knihu misí. To znamená, že vlastně vy si jako hráči vyberete jednotlivý scénář. Máme tu kompetitivní scénáře. Nechybí ani kooperativní scénáře. A v poslední řadě tu máme taky kampaň. Jako poslední z nich, co tu máme, tak je turnajová knížka. Tato knížka slouží pro dva hráče a jedná se o kompetitivní způsob hraní jeden na jednoho. Takže opět zvolíte si scénář, který chcete a už valíte. A díky tomu, že Studio Archon naslouchá svým fanouškům, tak tu máme hráčské lama karty. Což v původní verzi nebylo zamýšleno, bylo to právě pouze jenom v těch pravidlech, ale naštěstí do plné verze se nám dostaly i vytištěné a rozhodně to pomůže při jednotlivých hraních. Nyní se dostáváme k žetonům a jednotlivým kartonovým komponentům, s tím, že před sebou právě mám 3 hráčské desky jednotlivých frakcí. Tato první modrá je frakce hradu, s tím, že můžete hrát za Catherine anebo Ryona. Dále tu mám hráčskou desku Necropolis, tady je hrdinka Tamika, Death Knight, Mrtvý rytíř, nebo Sandro, Necromancer. A jako poslední frakce, která tu je, tak jsou tu kopky, máme tu buď Mutar, Krutovládce, nebo Alamar, Černokněžník. Další žetony, které tu máme, máme nějaký pohybový, nějaký grál, nějaké další hodnoty. Jedná se o standardní žetony, nejsou nějak tenký, nedrolí se, vypadá to dobře. Jako další se dostáváme k mapovým dílkům, po kterých vlastně budete se svým hrdinou putovat. Nějaký si tady vyplopáme, ať se na ně můžeme podívat. Tak toto ještě vlastně jsou další žetony, žetony surovin a nějakých ceností. To dáme zatím bokem. Ale mrkneme tady na ty dílky s tím, že jsou na to, jak jsou menší, tak ta grafika je na nich krásně ostrá. Všechno je moc hezky vidět. Není to třeba jak u deskovky putování po Středozemi, kde vlastně taky ty dílky jsou, dejme tomu, obdobně stejně veliké, ale vůbec z nich na nic nevidíte. A toto je za mě fakt pěkný. Že tady jsme měli nějaký základní a tady vlastně máme dílky těch jednotlivých frakcí. Vyplopám zase. Podíváme se na to. Tak. No, takhle uprostřed krásně velké ty hrady. Tak, tady máme další teda dílky mapové. Fakt hezky zpracované. Posouváme se ale dál s tím, že tu máme bojovou mapu, kde vlastně na každé té straně
bude vždycky ten jeden hráč, kde budou vykládat ty své jednotky v té družině. Budou proti sobě bojovat. Jedná se o trošku slabší kartón, ale dle mého naprosto dostačující. Jako další tu máme hráčské desky, tím, že opět tedy deska Hradu, Necropolis a Kopky. Tím, že co je za mě úplně super, tak jedná se o dvouvrstvý kartón. Takže vlastně, když vy si tam budete dávat ty kostičky a někdo drkne do stolu, tak ta kostička v tom zůstane a nebude vám to prostě ty žetony různě lítat po stole. A co je ještě lepší, že vy vlastně, když vy si stavíte to město, tak vy tam vkládáte vlastně ty jednotlivé dílky a zobrazují se tam právě potom ty budovy. Takže tohle je za mě produkčně úplně super a jsem rád, že právě ten kvalitní dvouvrstvý karton tady v té hře je. Tak, tady mám potom počítadlo kol, opět dvouvrstvý karton. No a nebudou chybět ani figurky, s tím, že těch je tady vlastně v té základní verzi 6. A to právě 6 hráčských figurek, vždycky 2 pro ty jednotlivé frakce. Takže tady máme Necropolis. Ty modely jsou hezky detailní, s tím, že opravdu i něco váží, což v poslední době u těch deskovek nebývá, že vlastně tady tyhle ty tenké zbraně nebo prostě ty tenčí části té figurky dost často chodí už zohlé, ale tady to vypadá, že ten problém nebude a tváří se to super. Tak tady máme druhého hrdinu Necropolis. Pěkně v akční póze. Tak, pokračujeme na Hrad. Tak, kuň v majestátním postavení. Opravdu pěkné. Tak, druhý hrdina Hradu, ať jdeme postupně po těch frakcích. Tak, a pokračujeme na Kopky. Tady opět taky dynamicky zase zachycený. Za mě je to fakt jako ideální velikost, že to na tom stole bude vypadat pěkně a pořád na tom není to ještě ani tak jako malý, že byste na tom neviděli ty detaily, takže fakt zvolili správně podle mě. Tak a poslední hrdina Kopky. Hrdinka. Tak máme tu kostky. Ty jsou custom výroba, takže máme tu červené, ty jsou na útok. Potom tu máme 3 žluté, ty jsou na poklady, cenosti. A poslední šedé, ty jsou na suroviny. Jako další tu máme markry. Tyto markry jsou akrylové, nejsou dřevěné. Jsou pro jednotlivé frakce. Přesouváme se ke kartám. Tento první balíček zastupuje jednotky. S tím, že tyto jednotky jsou oboustranné. Liší se vlastně v popisu. S tím, že z té jedné strany jsou ve foilové úpravě. Což dle mého je docela neobvyklá věc u deskové hry tohoto typu. Za mě je to rozhodně vítaná věc, protože nemáme tu figurky a toto rozhodně jako dodá lepší dojem z té karty na tom stole. Protože vlastně ten foil bývá přednost právě sběratelských karetních her. Ale jak říkám, za mě rozhodně super, že něco takového se rozhodli ze studia Archon do této hry zakomponovat. Jako další tu máme karty neutrálních jednotek, které jsou značeny takhle žlutě. A mrkneme jenom v rychlosti, co za bytosti v této základní hře najdete. S tím, že ta grafika opět velmi dobře zpracovaná za mě. Víme, že tu najdeme ty nejznámější ze
Tady máme potom základní karty. Tak, takhle vypadají karty AI. Tu máme hvězdářské vyhlášky. A tady máme čtveřici karet hradeb pro bojový plán. Dále tu najdeme karty kouzel. Opět hezky vyvedeny v grafickém kabátku kultovní herní předlohy. Zde máme karty jednotlivých artefaktů. Opět v hojném počtu zastoupené, takže vypadá to, že znovu hratelnost této hře bude hodně v pohodě. Ty karty mají takovou matnou úpravu. Vypadají, že si jen tak hned neponičí, ale rozhodně bych je do obalu hned dal. Jako další tu máme karty dovedností pro jednotlivé hrdiny. A poslední karty, které v této hře najdeme, jsou karty zaměření právě pro naše hrdiny. Tak toto byl unboxing chystané deskové hry Heroes of Might and Magic 3 do Board Game, která v létě vychází v české lokalizaci a už nyní ji můžete předobjednat u nás na stránkách Xzone. Já doufám, že se vám unboxing a deskovka líbily a budu se těšit u dalšího videa zase někdy. Tak čau.